ještě. Martinku, pojď! Běžíme. Pojď, utíkej! Hezky, to je ono! To je ono! Je! Jdeme. Už tam budeme, už jenom asi 6,5 kilometrů. Nám si chce spát. Pojď, Marťo, pojď! Výborně, už budeš síly, budeš první. Němčka brak. Oskare, od noho. Do toho, utíkej. Už tam budeme. Oskare, Oskarku. My máme letadlo ještě na obloze. Heroj tam, no. Pojď, běžíme do cíle. A jdeme. Máma tam bude. Pojď, Marťo, pojď, už tam budeš! Utíkej! Pojď, Marťo, pojď! A ještě Antonín Konec. Teď přibíhá čísel 5028 s širokým úsměvem do cíle. Další z neuvěřitelně rychlých závodníků a je to malý Martínek Mosna, který právě teď překračuje cílovou pásku. Fenomenální výkon malého Martina, ale ani on ještě není závodníkem, který uzavírá startovní pole. Jsou tam ještě dva borci, kteří si to rozdají na pásce ve finiši.